Hráči v tomhle věku by měli provádět věci co největší kvalitě a zároveň rychlosti, aby se posouvali každý den dál a dál, aby byli lepšími hráči než byli předtím. Zároveň by na tréninku měli spolupracovat jako celá pětice, aby je to posouvalo společně jako tým a na tréninku by měli pracovat na 100%. Co se týče brankáře, tak ten by měl dirigovat svoji obranou pětici, měl by se učit být lídrem, správným lídrem a oporou brankovišti. Hráč v juniorském věku by měl vědět o svém těle a jak nejlépe se připravit kondičně na případný trénink a zápas. Dále je velice důležitá regenerace, protože těch tréninků je hodně v týdnu, aby jsme správně regenerovali a připravili tělo na následující zátěž. Důležité je také předcházet zraněním a když už nějaká nastanou, tak je nepřejít, ale co nejrychleji je řešit. Co se týče výživy, tak hráč by měl vědět, jak správně jíst, používat případně nějaké výživové doplňky a ideálně si sestavovat sám jídelníček.